Já vám přeju teda krásné barcampové odpoledne. Vítám vás na přednášce, jak chodit z práce s čistou hlavou. A ono těch time managementů a podobných věcí, jak řešit mailbox, se tady už dneska pár řešilo, tak doufám, že to bude další inspirace pro vás. Jmenuji se Petr Vujtěch a nedokážu říct, jak se jmenuje moje pracovní pozice, protože toho dělám hodně. Působím v několika projektech nebo provozech, máme rodinnou firmu, kde poskytujeme správu sítí a podobně, vedeme ubytovací zařízení, já tomu říkám, že to je e-shop na službu, někdo tomu říká penzion. Dělali jsme EETčka, děláme ještě weby pro zákazníky, pohybuju se v informačních systémech, máme nějaká nasazení. Působím třeba na projektu, kdy stanový hotel se stěhuje se seriálem MotoGP anebo Formule 1 po Evropě a takový nějaký ty onlineový věci. Společným jmenovatelem tohohle všeho je prostě online, e-commerce, procesy, informační systémy. Budu vám ukazovat hodně praktické věci, to, jak já funguji s Outlookem. Myslím si, že to ale je aplikovatelné i na spoustu jiných systémů. Já se trochu bojím zeptat, protože vím, že u freelancerů malých firm ty Outlooky prostě nejsou, ale zvedněte mi ruku, kdo dělá s Outlookem. Pár vás tady je. Padlo tam už dneska ráno, padlo, jak se to dá dělat v Gmailu, já to mám třeba úplně na konci, tak jestli někdo budete mít příspěvek, tak potom můžeme udělat diskuzi. Tak, vystudoval jsem v Praze FEL. Nepovažuju se za programátora, přestože jsme WordPressáci. Praha je krásné město, super, hodně se cestovalo, ale já jsem kluk z malého města, mně se prostě velkoměsto nelíbilo, necítil jsem se tam dobře, takže působím v Sokolově. Kdybyste někdy někdo jel okolo, tak se klidně stavte na oběd, rád se poznám s dobrýma lidma. Tahle fotka teda, tu jsem fotil v Rumunsku, ale přišlo mi, že je taková jako vhodná na tu Prahu. To, co budeme teda řešit, tak je zejména kalendářský a úkolovský věci. A to, jak třeba to s tím mailboxem různě sladit, propojit s více lidma a tak dál. Když toho je hodně, těch požadavků se může valit strašně moc na vás, jak se s tím vypořádat. A samozřejmě pokud děláte na nějakých projektech s většíma týmama, tak už třeba budou hodnější věci, jako je Trello a podobně. Tak, co se děje ze života? Úplně běžná věc. Někomu slíbíte, že mu zavoláte později, zeptá se vás nějakým požadavkem, třeba telefonicky vás někdo vyruší, řekne, že chce informace o té pokladně. Za čtvrt roku po nějakém předání projektu si uděláte kontrolní bod, pak zrovna řešíte nějaký projekt webový, takže tam máte nějaké deadliny teďko. Samozřejmě nesmíte nikdy zapomenout na fakturaci, když to není úplně automatizovaná věc. Další projekt. Mimochodem, třeba něco jako je STK na autě, nebo povinnosti vůči FU, že jo? My máme posunout, tak jsme to řešili teďko minulý týden. A potom takový ty jobovky, kdy přijde, že vám zrovna něco zbuchlo dolů. A klasika, takový to, na co doma prostě nesmíte zapomenout. A protože stejně každý rok chodíte a furt kupujete stejně těch 30, tak... Tak a teďko ale kam tohle to patří? Takže něco je vůči zákazníkům, něco je vůči vašem dodavatelům. Projektové věci řešíte třeba s vaším týmem, ať už jsou to třeba různý týmy, nebo je to nějaký váš trošku větší tým. Takže to usázíte na jednoho člověka, delegujete na dalšího, něco si necháte pro sebe a tady to je zase na toho kolegu. Pak zjistíte, že jste na tyhle ty věci zapomněli. Úplně běžná věc, je to hodně, dneska se nestíhá, priority a tak dále. Za další den zjistíte, že jste ještě zapomněli, že jste vlastně něco slíbili, neposlalo se to. Večer zjistíte, že jste zapomněli i na ty narosky, takže to už jako je splněný úkol, ale to se celkem rychle vyřeší. A závěr tohodle by mělo být, neřešte to pomocí e-mailů, když něco takového chcete delegovat, informovat, komunikovat. Řešte to pomocí úkolů. Pokud musíte posílat e-maily, tak ano, ale s vlajkou nebo s příznakem. Tam padlo dneska, že v Gmailu je to bumerang. Něco takového, ukážeme si.
a prostě pište do kalendáře. Takže tohle je know-how celého, můžeme to klidně zabalit a můžeme jít domů. Tak, ale o co jde? Jsou to návyky, všechno dostat na papír, všechno dostat do nějakého toho, takovou tu rychlou akci, jak si to tam hodíte do tásku, jak si to hodíte do toho kalendáře. To už se tak snadno nedělá, to znamená, o návycích už toho padlo hodně, všichni víme, nějaký 3 týdny a tak dál, prostě to zavést a tak dál je náročné, trvá to. Ale když se vám tohle povede, tak pak se stane to, že když to zabalíte a jdete domů, tak víte, že ty věci už se nějakým způsobem budou termínovat a hlídat sami. Pak můžete řešit už, že eliminujete ty vstupy, úplně to ořezávat, abyste pracovali míň a, ještě, a dostali jste se z toho kolotoče ven. Ale tady tím aspoň bych řekl, že minimálně můžete začít. Největší klasika je, když potom řešíte něco takového, pracujete, najednou vám přijde telefon a vy si během chvilky řeknete, jasně, tak si to pošleme e-mailem. Podle mě úplně zbytečná věc. Nejdřív třeba pošlete e-mail nabídku, pak takovou tu sociální interakci, jo, poslali jsme vám e-mail a můžete na to podívat. Tak, jak to vypadá teda, když se posílá e-mail, ty vlajky? Outlook má tady tu krásnou věc. Říká se tomu příznak a vy si můžete volit, kdy se vám to připomene, že jste měli něco ohlídat. Je tady ještě jedna taková věc. Ten zvoneček znamená, že to na vás přímo vyskočí. To už člověk nechce dělat úplně pokaždý, ale na něco, co je třeba fakt urgentního a fakt si to chcete posichrovat, tak se může použít ten zvoneček. Super věc, pokud to používáte v rámci organizace, tak můžete ten příznak fouknout i tomu vašemu kolegovi. To znamená, že jemu se to taky začne štosovat. A další věc, vy u něj můžete nechat, ať na něj začnou vyskakovat okýnka. Tohle výborně funguje. Tohle začněte dělat a vaše úkoly se začnou plnit, protože ty lidi o tom budou vědět. Já tomu současně říkám, že to je nasírací tlačítko, protože za chvilku ty lidi, co jsem to nějak jako zkoušel, tak třeba za 2 týdny jsem se stal velmi neoblíbeným a už to ode mě nikdo nechtěl dostat. Takže to, že jsem říkal, začněte tohle dělat, jsem myslel opravdu jenom ironicky. A to připomenutí skoro buď to nedávám, anebo to jsou fakt jako hodně urgent priority. Jak to potom vypadá? Když posíláte e-mail s vlajkou, tak když se hodíte do úkolů, tak on potom tady je vidět a není to standardní úkol, ale je to prostě mail, ale už se vám tam nějakým způsobem spolupracuje a když je to po termínu, tak je to krásně červený a vy už zase koordinovaně víte, co nestíháte nebo co nemáte právě dodaný. Tak, SMART je metodika na zadávání cílů nebo úkolů. Znáte to všichni, je to takový to specific, measurable. Jenom se zeptám, kdo o tom někdy slyšel? Jasně. To jenom prolítneme trošku rychle. Pokud se zadává úkol, tak by měl být konkrétní, specifický. Klasika, chceme vydělávat více peněz, není úplně ideální úkol. Lepší je třeba říct, pojďme zvýšit návštěvnost na webu, anebo to rozdělíme ještě druhý úkol, pojďme zoptimalizovat konverzní prostě poměry. Ale říkáme jednoznačně co. Druhá věc je, že tomu zkusíme dát nějaké číslo, aby jsme to vyčíslili, čili hodnotu. Takže když už chceme navýšit třeba počet návštěvníků na webu, tak si řekneme, zkusíme udělat dvojnásobek. A máte nějaký cíl, nějaký úkol, task, který můžete potom někam s ním pracovat. Ačko je to řečeno kdo, každý úkol musí mít nějakou zodpovědnou osobu, která ten úkol řeší. R je realistic, tady myslíme na to, aby ty úkoly nebyly takový jako do větru, aby to dávalo smysl, aby jsme si nevymysleli nějaký rapidní růsty a zlepšení během extrémně krátkých časů, ale aby i ten člověk měl kompetence, měl i schopnosti na to, to řešit. Takže od toho je to R-ko a T-čko, to je důležitá věc, všechno musí mít nějaký termín, pak se vám s tím mnohem lépe pracuje, pak se vám s tím i dá plánovat a třeba alokovat na to nějaký čas. Já jsem si to trošku upravil, ale je to běžně dostupná věc. A teď se podíváme na to, jak tyhle ty věci uvidíme v těch e-mailech a v těch outlookách, v těch úkolech. Pokud zadáte nový úkol, takhle, tak už tady máme kdo, víme co, což je předmět, to, co ještě rozvedeme právě v tom těle toho úkolu, a máme tam i ten časový faktor, čili máme tady nějaký termín splnění.
je tady krásná věc, přiřadit úkol, to znamená velmi rychle, jednoduše zadáte, ať už to je pro vás nebo pro sebe, prostě to pinknete někam dál. Když to pošlete mailem, tak tady je jedna velká chyba a vlastně v tom mailu nám chybí ten časový faktor. Pokud se s někým domlouváte po mailech, můžete, většinou to dopíšete do textu, potřebuju to do pátku, ale už to nemáte systematicky hlídaný, nemůžete s tím termínem pracovat. Takže ještě jednou jsem ukazoval ten úkol, kdy ten čas je tady prostě rovnou vystřelený a vy vidíte, co se s tím děje. Takže abyste tomu e-mailu dodali ten časový faktor, tak používejte tady ty vlaječky. Tak. Takhle to potom může nějak vypadat. Teď tady mám pár slajdů, kde si zobrazujeme úkoly a tásky, jak to vlastně vypadá. Tady se jedná o to, jaký sloupečky používat, takže je celkem hezký. Když máte to defaultní zobrazení, tak to nevidíte tak dobře. Takže často ty datumové role, ty jakoby cíle, kam to delegujete, kam to právě posíláte, to tam taky je hezky vidět. A potom i vidíte, jestli to je task, nebo jestli to je prostě e-mail. S těma zobrazeníma se dá spousta krásně pracovat. Jakmile filtrujete, tak si můžete ta zobrazení udělat, můžete jich mít vícero a potom se mezi nima přepínat. Dokonce i na té hlavní straně, tam je ta část, kde já třeba to mám odfiltrovaný, že tam mám pouze svoje věci, aby se mi tam nemydlilo to, co mají na starosti spousta jiných lidí a spousta jiných projektů, abych se mohl soustředit na tu svoji práci. Propojení s kalendářem umožňuje pouze týdenní zobrazení. Když to máte na mobilu, tak záleží, jaký máte zrovna typ kalendáře na tom mobilu, ale ty to umí taky. Musíte zvolit prostě takhle ten týden a seznam denních úkolů. Když potom máte to měsíční, tak ten Outlook to defaultně neumí. Možná by to uměl nějaké addony, ale nemám to úplně tak vysledované. Tak, to byla taková obecnější věc a teď trošku pár jako praktických vychytávek, co třeba vůbec v tom Outlooku se dá krásně dělat. Takže abyste z e-mailu dostali úkol, tak vy ho jenom vezmete a drag and drop to hodíte do úkolu, on se sám vytvoří, předvyplní se to, co má, a pak už si jenom vyberete třeba osobu, na kterou to pošlete. A proč se to takhle dělá, je to, že se snažíme držet čistou schránku. Cílem je každý den nebo vymydlit tu schránku. Pokud je to na ty 2 minuty, vyřeším hned, dávám do složky vyřízeno, jde to pryč. Pokud je to na další období, dávám do úkolu, ten se deleguje někam, tím pádem to dávám opět do složky vyřízeno a ta agenda už se potom směruje na úkoly. Výsledek je takovej, že do těch mailů chodí všechno a v úkolech máte tu vaší práci. Nemáte tam tu administrativu, která vás prostě nutí nebo zdržuje a tak dále. Pozor na přílohy. Má to nevýhodu, když tam je příloha, ona se cestou zapomene, takže někdy je lepší ji tam ještě dotáhnout prostě. Není to úplně tak dokonalý, věřím tomu, že jiný nástroj je tohle třeba moje odladěný a v tom Outlooku tohle je celkem taková slabina. Hodně používáme kategorie, já osobně si je barvičku podle jednotlivých těch oborů, ve kterých to je, takže každému tomu úkolu se dává jiná barva. Viděl jsem, že tam někdo má stavy, viděl jsem, že někdo na každý nový projekt si založí novou barvičku. Já to moc nedoporučuji, protože za chvilku, když vyčerpáte asi tak jako 10-15 projektů, tak vám dojdou barvy. A možná už řešíte, která ta červená je vypnutá, která ještě je živá a to už není úplně ideální. My tady máme CRM-ko k tomu, které je integrované do Outlooku, je to eWay. A je to super věc, protože ono to krásně hraje se všema věcma. Máme tam veškerý historie nad kontaktama, nad projektama. Vidíme, co se má dělat, docházky, kolik se na tom strávilo času a tak dále. Má to však jednu takovou malou slabinu. Ten systém vám dovolí to obcházet. Pokud máte přístup k mailboxu, tak vám dovolí obcházet nutnost zadávat ty věci. A vlastně největší slabina všech CRM je to, že ty lidi to neplní, že v tom nepracují. Proto jsem poslední dobou hodně i zkoumal a mám to i jako otázku třeba, jestli máte nějaké zkušenosti. Nakonec jsem třeba našel, že Nutshell nebo Pipedrive jsou takový CRM nebo projektový systémy, které vás právě nutí dělat vevnitř právě proto, že mají ten mailbox integrovaný do sebe.
úkoly můžete krásně složkovat, takže můžete si tady třeba rozdělit jakoby složky a v tom si je třeba lépe organizovat. A můžete poslat i úkol na takzvané skupiny, takže když se centrálně vyrobí nějaká skupina z uživatelů, tak oni dostávají, mají svoji složku, se kterou se dá zase krásně pracovat. Tohle je super věc, když člověk třeba nestíhá, nebo se blíží něco, co se mu nechce dělat, tak tady ťuknete, vyberete někoho, dáte odeslat a máte to vyřešený. Pokud máte ty lidi, kteří už jsou na to navyklí, jsou schopni vám to takhle plnit, tak to je taková jako únikovka, anebo způsob prostě, jak to delegovat dále. Krásná věc je opakující se úkoly. Já jsem takový extremista, že si fakt nechci pamatovat jako narozeniny a svátky. Nějak mi to nejde, i v té rodině. Takže ty babičky a takhle, tak v tom jsou i ty rodinné věci. Jsou tam věci na auto, jsou tam věci takový ty povinnosti vůči nějakým úřadům. Jsou tam třeba, když je nějaký věci, které se dělají měsíčně a nejdou zautomatizovat, tak si na to udělám takový generální měsíční task a tam mám takový checklist, který si prostě pak projedu, odškrtnu, že jsem ten měsíc kontroloval, všechno se dofakturovalo a tak dále třeba. Tak další vychytávkou jsou rychlé kroky. Používáte někdo takovou věc, která vám pomůže tady tu denní agendu mailu se automatizovat? Používáte? Vy si můžete nadefinovat, že se stane několik věcí najednou. Tohle je velmi jednoduchá záležitost. Rovnou se mi vyrobí na mailu, který přijde, ťuknu rychlý krok, třeba tady ten něco takového. Rovnou se mi otevře e-mail, kde chci odpovědět, rovnou se označí jako přečtení a rovnou se mi přeřazuje do nějaké složky, která se jmenuje třeba vyřízeno. Můžete si tomu dát klávesovou zkratku a když vám prostě chodí věci, které mají nějaký podobný charakter, tak si na to nahodíte takovouhle šablonu. Dají se do toho zakomponovat automatické odpovědi a tak dále. Hodně s tím úzce souvisí to, že máme rychlé texty. Jsou to předpřipravené odpovědi, konkrétně u toho ubytování. To je třeba, máme takové dvě rozdílné věci, máme rovnou potvrzení a máme nabídkovou záležitost. Kde je všechno vypsané, jenom se to umaže, je to celkem dobře. Trošku nevýhoda je v tom, jak se tohleto přenáší a centralizuje. Když jsme to dávali do Office 365, tak to byl celkem porot, ale povedlo se. Ale je to takový, že to je na nějakým lokálním OST souboru, který si pak musíte přenášet. A když to chcete udělat pořádně, tak to je to takový těžkopádný na editace. Takže. Ale šetří to neskutečně moc času. Tak. Nebudu říkat, že Outlook je nejlepší věc. Má to nějaká úskalí a ta úskalí nejsou úplně malá. Takže to se stane, když pošlete task a stejně jako když posíláte e-mail 3-5 lidem, tohle uděláte s taskem, tak Outlook vám to nepustí. Ono je to dost chytrý, že vám to nepustí. To je strašně dobře. Co se pak stane? Všichni ví. Že všichni o tom ví a všichni na tom tak trošku dělají. Pak se blíží deadline, třeba se to nějak i předá a pak se stane tohle z toho. Všichni na sebe koukají, ten úkol nakonec není splněný. Vždycky dávejte úkoly konkrétnímu člověkovi. Pokud je dáváte týmu, klidně, ale je tam ten šéf, který za to je zodpovědný. Musí tam být někdo. Fakt je to lepší, když tam je jedna osoba. I v Trello, když potom dáte úkol, který je pro 3 lidi, tak všichni jsou v té situaci. Teďko mám strašně moc práce, nestíhám. Hele, jsou tam ještě ty dva. Dva lidi je super, oni budou mít určitě často. A oni to tam v tom deadlineu třeba stihnou. Všichni ví, že já nestíhám. Nejenže to si řeknou všichni ty tři najednou. A ten tak se prostě nedá, deadline propadne, zákazník naštvaný a tak dále. Taková slabina Outlookovská je to, že když ten úkol někam přiřadíte, tak on se takhle zašedne a už do něj nejde moc vpisovat. To je celkem silná věc, když si pak zjistíte, že tam jste dali 9 bodů, ale chcete doplnit 10, tak to buď to doposíláváte nějakým způsobem, nebo to uděláte jako separé úkol, takže z toho jednoho vzniknou dva. Opět zase v Trello tyhle věci vůbec neřešíte. Abyste viděli celkové tásky kolegy, tak je dobrý používat nějakou tu sdílenou složku na ty úkoly, nebo sdílené úkoly. A
vám přibývá kromě toho mailboxu další agenda. Já to nevidím, ale jako nevýhodu. Já schválně říkám, že máte další agendu, okno na sledování. Proč? Cílem nás všech je, aby jsme ty maily prostě nedělali celý den. Furt se o tom mluví. Takže když si sednete na ty maily a přeházíte si to do těch úkolů, tak vyčistíte mailbox. Můžete na to potom ten už zbytek dne, nebo když to děláte odpoledne, tak celý ten den prostě nemusíte šáhnout na maily. A v těch úkolech máte jenom to, co je ta vaše práce. A to je výhoda. No, já to mám v nevýhodách, že jakmile máte ty tásky, tak vás to nutí něco dělat. Ale vy to chcete, protože kdybyste to takhle neměli, tak jak se valí těch 50 požadavků denně, mailem, telefonicky, tak prostě na to budete zapomínat. Takhle můžete koordinovaně prostě říct, tohle nestíhám a tohle dělat nebudu, ale už je to takový organizovaný jako nestíhání, než když prostě najednou zjistíte, tyjo, tamhle jsme zapomněli, tamhle se neudělalo tohle, kolega odjel, neudělali si tyhle ty věci. Já teda osobně potom mám rád, když bez toho počítače, když jsem bez počítače, mám čistě věci jenom po telefonu, nějak to tam rychle prostě přes mobil dobouchnu nebo si pošlu tu notifikaci, ale když to právě není v tomhletom systému, tak už se mi jako neúplně dobře pracuje, což má zase výhody i nevýhody, konkrétně to, že víte, kdy pracujete a nechcete prostě pořád být jakoby k dispozici. A další takový nešvar, celkem běžná věc, že máte potom prostě červený tásky. Já se zeptám, kde je tady problém? Je problém prostě v tom systému nebo je někde jinde? Ten problém je o tom, že když si nasekám 10 věcí na úterý, tak reálně prostě jsem si tam nasázel špatný termíny. A to, že jenom dělám, že to posouvám na zítřek nebo na pozítřek, tak je čistě jenom, protože to takhle blbě posouvám. Takže když mám něco, co mám červený, nestíhám, vím, že se k tomu 3 dny nedostanu, jsem schopný to posunout, tak si tam dám reálný termín. Jo, takže tohle vzniká pouze tehdy, když si to posouvá ten nereální termíny. Já osobně jsem se nedostal k tomu, abych úkoly řešil jenom 1 hodinu denně a to je ještě odpoledne, jelikož to beru, že to je moje činnost hlavní, takže ono to nezabírá prostě jenom tu hodinku. Takže to, já to řeším ideálně opravdu to ráno, protože je to způsob, jakým já komunikuju jak se zákazníkama, tak s lidma, se kterými spolupracujeme. A je otázka teda, jak to děláte vy, kolik tomu dáváte času. Ale ohromnou výhodou je, že mailové schránky doporučuji rozdělovat. Od začátku, co založíte jakýkoliv projekt, udělejte si těch, máte jedno to info obecní, pak máte ty personální, udělejte si třeba ještě nějaký dodavatele nebo marketing, něco zvlášť. Ze začátku to vůbec nepotřebujete mít 3-4 schránky, je to úplně k ničemu. Ale vy si je můžete snadno přesměrovat, sešťouchat do té jedné schránky, to dneska všechno jde celkem jednoduše. Ale až se rozrostete a vám ten support chodí na ten mail support@ váš projekt, tak vy pak jste schopni celou agendu prostě předat někomu. A vy se zbavíte celého toho mailboxu. A tohle je způsob, jak se podle mě lehce, když potom chcete růst, tak vy pak předáváte ty mailboxy. A tam je nějaký ten dispečer, kterýho je to denní chleba a vy se potom vymaníte z toho denního koloběhu a už řešíte zase jenom ty strategické věci. Tak, já vám teda děkuju za pozornost. Nechám vám určitě prostor na otázky, ale první otázky bych měl já. Chtěl bych se zeptat, jestli to někdo aplikuje v Gmailu a jak. A druhou otázku nechám, je na ty CRMka, jestli používáte projektový, já říkám CRMkovým, ale myslím tím projektový systém, který třeba v sobě ten mailbox má integrovaný. Takže jestli někdo chcete přihodit. Ani Gmaily nepoužíváte. Někdo Boomerang, co jsem zahlíd právě, taky. Pavel Unger tady měl mít přednášku, která se neprohlasovala. Myslím si, že by to bylo hodně o tom, jak se tohle to dělá v Gmailu. Celkově jde o to, že ten čas, který člověk získá, tak jsou to prostě násobky. Jsou to násobky času. A najít do nějakého takového systému je otázka prostě návyku a je to fakt o tom, že všechno, co dostanete z té hlavy, jakoby na ten papír nebo do toho počítače, tak pak můžete v klidu odejít domů, máte klid. Takže já vám děkuju a to je vše.